Šéfko, zbláznil se ti mobil nebo co? Jestli potřebuješ pomoc, můžu ti aktualizovat operační systém. A nebo prostě vypneš a zapneš. Ona to není chyba telefonu, je to trochu trapný. Co je trapného na četnosti příchozích SMS zpráv? Zkrátka mi někdo píše lichotky a básničky. Nejprve mi to přišlo milé, ale už toho mám nějak moc. Básničky? Tak to by mohlo umět poeta. A proč se nepodepíše? Já tedy nechci obtěžovat, ale máme tu případ. Volala paní doktorka ze záchranné služby. Jeli s majákem a na přechodu měli kolizi se dvěma chodci. Naštěstí se nic nestalo. Jeden zmizel, ale ten druhý výtečník tam na nás čeká. Já jsem Selek. Vůbec jsem vás neslyšel. A jak to bylo s tou houkající sanitkou? Tu si asi taky neslyšel, co? Však jo, vždyť má sluchátka. Ta jeho diskotéka je slyšet za tři rohy. Sluchátka jsou nebezpečná, protože neslyšíš nic kolem sebe. No jo, já vím. Neměl jsem mít ty sluchátka. Uznávám. Ale hlavní problém byl ten Spider-Man. Děláš si legraci? Ne, vůbec. Přísám, vyřítil se proti mně, takhle mu vlal ten plášť, málem mě srazil. A pak jela ta sanitka. Další případ, srážka na přechodu. Jeden z účastníků nehody zase zmizel. Už zase? To už tu dnes jednou bylo, ne? Zase nějaký super hrdina. Jedem. Ahoj, Mocele. Je, vy už jste tady. A oba dva. Ahoj, Scarlett. Přišla ti zpráva. Kouknu se na to pak. Ty mi řekni, co se tu stalo. Takhle si to kráčím po přechodu a najednou do mě vrazil Spider-Man. Málem mi vysypal sušenky. To jsou ty jemné a křehké. Jako obláček. Vidíš? Tady to píšou. Musíme zkontrolovat kamery. Někde se nám to potuluje opravdový Spider-Man. Spider-Man? Scarlett, je ti dobře? Ne, vlastně ani nevím. Je to na hlavu. Všichni vidí Spider-Mana, který vždycky ujede. Zdá se, že to máme hromadné šílenství. Autěsi, ukaž nám kamery. Ježkovi v oči fakt Spider-Man. Jde na skateboardu. Ale Mosal ho vůbec nevidí. Píše si něco do mobilu. No jo, proti jízdě na skateboardu nic nemám. I když na něm jede, je stále považován za chodce. Ale jak jede, to je děs. No, a my jsme v pytli. Protože má masku přes obličej. Takže nevíme, kdo to je. Tohle není normální. Málem mě na přechodu zabil Spider-Man. I ty, Beruško. Já ho viděla na kameře. Takže mi věříte? Takhle mu vlál ten plášť a ohl mi tykadlo. Dostala si roli Berušky? Ale ne, jdu na maškarný ples. Začíná mi být jasné, kde hledat tajemného Spider-Mana. Mám nápad, co kdybychom herečce přidali skrytou kameru. Má kostým, takže by na plese nebyla nápadná. No pokud s tím bude souhlasit. Je, to budu jako agentka, jo? No jasně, to je přesně role pro mě. Tohle přece... Všecko v pohodě? Co říkal Musa o těch sušenkách? Něco tak, že jsou... Jemné a křehké jako obláček.
Koukni, tahle zpráva mi přišla zrovna, když jsme dojeli k Mselovi. Jsi jemná a křehká jako obláček. A tahle chvilku předtím. Jsi sladká svůní pomeranče. Na kameře bylo vidět, že Msel psal něco do mobilu a nedával vůbec pozor na cestu. Takže 1+1 = 2. Tajemný ctitel je Mosal a ne poeta, nebásní, ale opisuje popisky ze sladkostí. Vlastně je to pěkné, protože pro Mosala jsou sladkosti to nejlepší na světě. No to je sice hezké, ale jestli mi chce něco říct, tak se nemá skrývat. Podívejte, herečka už tam je. Asi tu máme odhalení. Hubert! Já jsem tušil, že ten frajírek do něčeho spadne. Autě si, přivez mi Huberta a Dízu. Pro Mosala si dojdu sama. Mám s ním nejprve nějaké osobní řízení. Tak všecko dobrý a příště žádné tajnosti. Jasně, slibuju. A promiň, já se zkrátka styděl. Co je to tu za dostaveníčko? A proč tu mám být? Protože nejsi žádný Spider-Man. A když jedeš po přechodu, nemůžeš jen tak lidi strážit pláštěm. Chodci, a to všichni, musí být k sobě ohleduplní a neomezovat se navzájem. Tak tady náš diskomák se sluchátky a SMS-titel asi ví, proč tady jsou. Takže pánové, my vám teď shrneme pravidla a vy mi řeknete, jaký trest by vám pomohl si je zapamatovat. Co kdybychom zatancovali, co vy budete říkat? Když člověk něco prožije, tak si to pamatuje nejlíp. Tak platí. Autěsi, hudbu! Chytrým dětem chceme říci do provozu na ulici. Neberte si sluchátka, kluci ani děvčátka. Vyhneš se tak zážitku, že přeslechneš sanitku. Mobil taky v kapse nechej, po přechodu bez něj spěchej. Pozorný buď k druhým lidem, potom všechno zvládneš s klidem. Jo! Uf, to byl zas den, co? Jestli to není moc osobní, zajímalo by mě, jak to dopadlo s tím Mlselem a jeho textovkami. Vlastně dobře, omluvil se. Zkrátka se styděl říct mi do očí, že se mu líbím. Tak už aspoň víme, jak to nikdy nedělat. Pánové, tudy cesta nevede.